vyčumění na TikTok 9 a jsem tu zase se Štěpánem. Říkal, že až když to bude 25 tisíc lajků, tak bude další. Když ještě 25 tisíc lajků nemá. Ne, ale my jdeme na čumění na TikTok 9, takže jdeme na to! Nechceš si zahrát karty? Ne. Prosím. Ne. Já vím, že chceš. Ne. Už ti nikdy nebudu užírat hranolky. Takže, zahrajem. Nechceš si zahrát karty? Dneska odpoledne jsem dorazil domů a málem se podělal strachy. V kuchyni na zemi ležely dvě mrtvoly. Což je problém, protože si naprosto perfektně pamatuju, že jsem tam včera nechával tři. Dneska odpoledne jsem Chápeš to? On vypadá hustě. Čum na něj. No vypadá hustě, no. Hustě. Hnusně. Hustě. Jako je to docela hustý. Ty oči, no. Je hustý, ale je hnusnej. Je hustý, hnusnej. Pište do komentářů hashtag hustý, hnusnej. Tady. A asi mistr. Pojďme si teď všichni zaspívat. Každý dneska ví, co je to krátě. Tak kámo neblbni a zůstaň mě doma. Jsem tam já, seš tam ty. Jo, dětem dáváme diktáty. Rožky si užijem. Ručičky pětkrát denně umyjem. Jo, milej zlatej, tak to je karanténa. Tohle přece každý ví, tak nedělej krténa. Bez roušky nikam nechoď, všude je korona. Jo, karanténa, hej. Ale nebuď smutnej, má to i své klady, víš. Konečně poznáš celou svoji rodinu a to je přeci fajn. Počkej, tu písničku? Já miluju tu písničku. Pod tohle video do komentářů, tak napište to. Hashtag asi mister je hnusnej. Hashtag asi mister je hustej. Kolik bude víc, tak buď asi mister je hustej, buď, anebo asi mister je hnusnej. Nebo prostě blbej, víš to? A kolik jich bude víc, tak vyhraje. Takže hustej. To seš a co sakra děláš v mým pokoji? Rád tě pozorním, spíš. Počkat, cože? Jsi tak chladná a tichá. Ve větru slyším, jak ti bije srdce. Tohle je fakt divný. Můžeš prosím odejít? Kdyby jsem odešel, tak bych tě musel ztratit. Jo, o to jde. Ale na to tě mám až moc rád. OK, volám polici. Kdo seš a co sakra děláš? Hej, ale mi byla hustě jak ten druhej. Jo. Kámo, koukej, jak má tu krev. Jako vím, že je to kečup, ale wow. Wow. To není kečup, to je namalovaný fixou. Podle mě ne. Jako je to půl kečup a půl fixa. Tak to pustí ještě jednou, to je hustý. Ne. Prosím. Ne. Please. Pokoji. Rád tě pozoruju, když spíš. Počkat, cože? Jsi tak chladná a tichá. Ve větru slyším, jak ti bije srdce. Tohle je fakt divný. Můžeš prosím odejít? Kdyby jsem odešel, umřeš, tak bych tě musel prosím ztratit. Jo, o to jde. Ale na to tě mám až moc rád. OK, volám polici. Kdo seš a co sakra děl? Bude bude to husa, ještě děl napí husa, či bude bude to husa, ještě děl napí husa, či bude bude to husa, ještě děl napí husa, či bude bude to husa, ještě děl napí husa, u mě vychádnoj, ještě děl bude to husa, ještě děl napí husa. Wow. Co je na tom zajímavýho sakr? Jako já nevím, co je na tom zajímavého. Já vidím úplně... Vypereš mé brejla. Tak si je vem, no. Přijdu ti takhle do pekárny a povídám. 10 rohlíků. A paní pekařka říká, do akouzelný stůvko byste neuměl. More, tak ale co jsem já pro tebe zasranej Harry Potter a braka dabraka naval mi rohlíky? Přijdu ti takhle do pekárny. Zasranej Harry Potter? Mám rád všechny fanky. Malý, velký, tlustý, tenký. Pojď se mnou, fenko, nakrátko. Udělám ti pěkný šeňátko. Jsem to ale kanec. Se mnou zažiješ fantánec. Mám rád všechny fanky. Já jsem slyšen drenky, ne funky. Mám rád všechny drenky. Mám rád všechny drenky. Hashtag mám rád všechny drenky. Píšte do komentářů, Hashtag mám rád. Počkej, já mám
Já miluju Minecraft, je to můj svět, ve kterým jsem rád. Moc mám rád trenky a taky malý fenky. A taky malý fenky? Já si asi zlomil šulínka. To je od Falkoma. Jo. Dobrý youtuber. Koupíš mi bagetku? Yeah, oh, já jsem si zlomil šulínka. I, oh. Bagetku. To je hot dog. Znáš toho Falkoma. A je na kanále. Je dobré, že jo? On má dva, jo, on má dva kanály. A vymazali mu kanál. Jak to? Jeden kanál mu vymazali. Ale on si založil místo toho jiný. Nějaký jeho starý, nevím. Falcon. Bravo Stars. Kámo, tak co je na tom zajímavého? Prostě ukazuješ nějaký svý karty a tak dále. Kámo, co? Kámo, jak prostě ukazuje karty, ale... To nejsou karty. No já nevím, co to je. Protože si neznáš Bravo Stars, já ho hraju. Já jako taky hraju Bravo Stars, ale jen tam prostě střílem místo. Tak si zahrajte s nejlepším hráčem, že jo, se mnou, jmenuji se když tak Stephan, jsem v klubu... Stěpán! Zapomněla Stephan. Prdíci, Edice, nikdy jsem. Pokud jsi někdy prdl před celou třídou, prst dolů. Pokud jsi někdy prdl před rodiči, prst dolů. Pokud jsi někdy prdl a svedl jsi to na někoho jiného, prst dolů. Pokud jsi někdy prdl a odešel jsi z té místnosti, prst dolů. Pokud jsi někdy prdl a našel jsi ve spodním prádle překvapení, prst dolů. Pokud jsi někdy prdl jinou částí těla, prst dolů. Pokud jsi někdy prdl jen proto, abys člověka rozesmál, prst dolů. Pokud jste někdy slyšeli prdět Ondru Vlčka na streamu, prst dolů. Pokud jsi někdy prdl tak, že jsi to vyvolal, prst dolů. Pokud jsi někdy kýchnul a prdnul zároveň, prst dolů. A pokud vám tahle edice přišla trapná, dejte radši i ty prsty s nohou dolů. Prdíci, Edice, Kámo, to je hrozný. Už je tak cringe, já odejdu zase. Ne, proč? Hej, kámo. Ondra Vlček. Jo, Ondra Vlček. Tenhle ten TikTok tady prostě nebyl. Ondra Vlček ne, kámo. Dejte to pryč. Jako sice mám tady ho merch, ale... Ondra Vlček je horší, jo? A tady není tak... Ty máš Ondra Vlčkovo merch. Ne, nemám Ondra Vlčka merch. Jasně, já jsem tě viděla škola. Cože? Ty jsi měl nějaký merch a jmenoval se Vlček. Ne. Jo. Tak já ti to potom ukážu lidi, ale tohle není pravda. Tehdy řekli, že ta karanténa bude jen na měsíc. To si? Že pak budeme moct zase ven. To bylo před 30 lety. To bylo před 30 lety. To si přece natáčel ke mně, to si posílal. No jo, to jsem posílal. To máma posílala, moje mamka to posílala. Já jsem to natáčel na TikTok, lidi, já mám taky TikTok! Já bych jsem to naříkal líp. Co tam je? Takhle mu někdo může dát like. Jo, Minecraft! To znám. Wow, ale to kámo, to je dobrý, veď? Na to jsem koukal, to znám. Wow! Kámo, ale jak tam má ty díry, kámo, mě by to vůbec nebavilo. Nebavilo. Nebavilo bavit. To je efekt lidi, jo. Driving me.
Koukej se. Na Ne, jsme tady zase sami. Wow, kámo Deadpool. Má to tam srdíčko. Kámo, protože to je pomáhání. Pomáhání. Tak a máme tady poslední TikTok tohle z toho 9. dílu a potom na díle máme oslavný 10. kde to bude hodně speciální, ne. Protože budeme ne, prostě budeme točím. Dělat věci, které jsou nenormální, ale budu tady sám. Jdeme na poslední TikTok. Nechceš si zahrát karty? Jo, to, na to jsem prosím. Koukal. Ne. Já vím, že chceš. Ne. Už ti nikdy nebudu užívat hranolky. Takže, zahrajem. Karty na prší. Nechceš si zahrát karty? To znám, tohleto. Já taky. Tohleto je Filip, programátor Filip od YouTubera. Já vím. Ne, to nevím, programátor Filip. Lidi, takže to vypni! Tak nazdar lidi a napište hlavně do komentáře, že a asi myslíte, je blbej a... Ne! Ukončej! Lidi, pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte určitě like a pokud chcete desítku, kterou určitě